6 punktów do trzeciego miejsca. Jest czwarty, tuż za Wędkiem Muchą. Lista Polski GP8 28-63 jego wynik. Mistrz Polski na 1 mil. Tabor, Warszawa. Ten, kterýho se snažíme celý rok dohnat. Ach jo. No jako nepřijde mi, že jede nějak jako rychle. To by bylo dobrý, kdybys musel, vole, kdyby byla nějaká jako figura, kde bys musel třeba dávat blinkry. Nedání blinkru vteřina. No ty máš jenom jeden, tak bys musel dávat blinkr rukou. A vy tam musel stát tak nějaká kouka, když se až posluší. Právě to by Taky mi přijde, že je schopný jet rychleji teda.